Jarvan, kam já už si hrát Jarvana, já už si hrát Artiška, já už si hrát Jarvana, prosím. Já už nechci Tristanu. Chápete? Já už nemohu. Kartuš Yumi. Heal Exhaust Ignite. Okay. Exhaust Flash. Co ty děláš, kámo? Ty vole. Píče, jsem asi dead, co? Ne, on nemá R-ko, on jede na level 5. Nebude tady Shaco? Ty vole, kámo. To se bojím Shaca, no. Neříkám. No, not bad. No, kill má trash, ty vole. Aha, zase support. Aha. A je tady Shaco, kámo, no, to je jasný. A ještě Z. No, to bylo obvious, že jsou tady, no. To zahrali tak, tak jako očividně, vole. Počkej. Nice, já vedu 40 CS, brácho. 40 CS. To je huge. Bohužel mi to nevychází o kilo na Krakena, no. Pojď, Lantern. Ježiš, ty jsi vocas, to jsem neviděl. Kámo, může být horší od Thrashe ještě? Jako, může můj support být ještě tímhle větší kuko? Nice. Ok. Jsem v píči, no. A jsem měl skákat hnedka pryč asi. Těžký tohle, no. Jak skočíme, ale oni nás stejně prostě rozjebou. Já to budu zase o samotě, zdá se mi. Zabiješ, ne? Čumu, tady má rektí, vole, úplně. Nice. To je tak nepříjemný, ty vole. Kartuž Ayumi. Musí mi tlačit asi bavko, no, a pak kolem zase mě může vymazat Z nebo Shaco, že? Si fakt nevyberu tuhle hru asi. Press break, actually? Jop. Jsem možná mohl jumpnout, hele. Flash za flash, bro. On dala i exhaust, myslím, že? Ten kartuš. Rektí nás tady kartuš, no, Erkem docela. Asi jde po mně, co? Zdá se mi. René farmí top, Darius nás tady hantí top. Co já vůbec dělám, proč nejsem na botu a nefarmím tam. Jsem se s týmem vole hrát. Kartuš mi dělá sem milion damage a to jenom jsem v jeho pasivce 2 sekundy vole a dá R-ko, no. Hezky. Pěkný hry to. Může být Shaco, no. Nevím úplně, jestli tohle to můžeme. Já skočím, ale nemám ten range, to neudělá. Ne? Ale. Umírám. Až jako jsem letí stíhne doběhnout a vyhrávám tohle takový pocit, no. Oh.
Měl jsem brain lag chvilku. Dobrý. No. Pará, jo. Jak má jako... Jaký je range má kurva to přitažení Darius, mi řekni, vole. Jak tě kurva Darius one shot ne za 1,4 sekundy ti dá 17 damage, jak je to možný? 1,4 sekundy, z toho 1,2 sekundy máš kontrol a dá ti 17 damage, z čehož polovina je true damage, jakože wow, zajímavý. Já jsem vyjebal, ty vole. Leží tam plébo. Ale rád bych to vyhrál, tu hru, no. Okay. Píči, potřebuji nějaký reset, ale. Darius přežil, nevím z kolika HP, ale moc mu teda nezbylo, no. Ty vole, oni dávají airko, jen tak? Hop. Nemají kartu žerku, jakože. Já bych šel, ne? Můžu se jíbat, ale. Erko jako na pouch nebo co, nevím. Můžu teďka i trochu skákat do nich, jako bych řekl, no. Ty vole, kolik má, dali heal? Škoda, o jeden crit víc a měl bych ho. Co ješ, vole? Hej, tady je šašek prostě. Já jsem si posral. Do píč, tak to mrdám, kámo. Kam já jdu zase? Hej, to se je těžký tady něco udělat, no. Aby jumpnul jako, no. Nebudu hát, já jsem štěstí jako prase teďka. A asi bych měl jít spíš soulu, protože kartu si zahrne sekundy a já s těma HPčkama asi nechci jít finishovat hru, no. A nechat jim draka, který nás dělí od souly. Chtěl bych nějaký armor pen možná. Možná prodám botu. Nebo spíš Bloodthirster bych šel. Takhle pohodě asi, no. Jsem pomalej, ale tak já budu dát takový damage, že na něj musím počítat skoro. Ještě mám dvojitý Bčko, no, doufejme. Spavl jsem jen hit na medu, no. Tureta na botu, hoši. Okay. Trochu zmizli, ne? Se mi zdá. Lechtá kartuš, lechtá, lechtá. Jo, kámo, já čekám na wave asi, no.
Nexus Tavra. GG boys. Tu cravo. Mám pentakill. Ty kráso. Plus 25 jenom, plus 25. Takový mínusy aj dostáváme, a vole. To je dneska málo v dnešní době. 50 ekamu kartu chtěl 83 000 damage, cože? Jako jak? To jako R-kama. Spamoval R na cooldown, no ono se to spamovalo jak si divně, že to R-ko mi přišlo. Dával to fakt jako v divných momentech někdy. Jako když se nic nedělo prostě. Tak zmáčkl R-ko jen tak, no. Dal jsem pentu a triple jeden minimálně, myslím možná mají víc triple killů, nevím. A pentu jsem dal, no. Yep.